Ahoj, zdraví vás Rosťas Airfoils. Rád bych vám představil nový čip, který je určen pro systém od SRAMu Powertrain, takže nějakou dobu jsme to teď testovali, nějakou dobu jsme to vyvíjeli se společností Peer Control. Máme tu čip PeerTune, který už je vyzkoušený, odlazený a pojďme si ukázat, jak ten čip nainstalovat do tohoto kola, protože jsou tam nějaké kroky, které je třeba udělat, jinak to fungovat nebude. Když se ty kroky udělají, tak to bude fungovat skvěle. Pojďme na to. První věc, která je třeba udělat, musíme odpojit přehazovačku od motoru jako takového. Pokud tedy máme nastavený autoshift, tak nám čip nebude fungovat, protože přehazovačka je napojena na motor. Opravdu nemůže být napojené automatické řazení, takže to automatické řazení musíme vyřadit ze systému motoru. Dělá se to následovně. Zhruba 5 až 7 sekund držíme toto tlačítko. Jak nám začne blikat, v tento moment přidržíme tlačítko zde na ovladači na řadiči. Takže držím zhruba 5 sekund, dokud takto rychle neproblikne. Tak, teď to probliklo. Krátkým stiskem potvrdím konec párování nebo odpárování. V tento moment vidíte tady, že zmizel řádek. Teď nám bude čip fungovat, protože přehazovačka není napojena na motor a díky toho je možnost využívat čip. Pojďme se podívat, jakým způsobem dostat čip do kola. Je to velice jednoduché. Odpojíme dva konektory. Tady máme speed senzorový konektor, kde jde lehce vytáhnout, a hned vedle tady je 5žilový kabel a to je komunikace displeje. Ten jde taky lehce vytáhnout. První připojíme 5žilový kabel, oranžová patří dolů a zacvaknout jde jednoduše. Doporučuji si posvítit. Stejně tady je speed senzor. Speed senzor je úplně to stejné. Je tu zámek, který je stejně naproti motoru. Nebát se posvítit, podívat se, jak ty zámky tam jsou, nervat to na sílu. Takže to tam zapojím. Teď tady mám odpojené originál konektory. Podívám se, jak vychází zámky a krásně hladce napojím na čip. V tento moment mám čip nainstalovaný hardwarově. Je třeba vzít a pěkně tady uložit tu kabeláž a čip. Uložíme konektory nahoru, aby jsme předešli zbytečnému kontaktu s vodou. Vše je izolováno, ale takhle eliminujeme jakýkoliv vliv vody na elektroniku. Pak už jen zavíčkovat tady tímhle víčkem a čip máme nainstalovaný. Pojďme se podívat, jak ho tedy aktivujeme. Jelikož systém Powertrain od SRAMu neukazuje rychlost, což je trošku bizarní s takovým hezkým displejem, tak vůči jiným čipům tady nevidím tu aktivaci fyzicky. Musím to reálně odzkoušet a pocítím to pouze pocitově za jízdy. Jak se aktivuje nebo deaktivuje čip? Tak aktivace funguje následným způsobem. 1, 2, 3, 4. 4 rychlé změny režimu znamená aktivaci anebo deaktivaci čipu. Takže teď byl čip aktivován, teď ho chci deaktivovat. 1, 2, 3, 4. Takže tímhle způsobem se deaktivuje čip. Nikde to nepoznáte, nikde to teď neuvidíte v tenhle moment, protože tu není tachometr. Takže je opravdu třeba pocitově zkusit jet na 25 km v hodině, buď to bude fungovat, nebo to fungovat nebude. Nebo pak samozřejmě, pokud budete mít verzi čipu, která je permanentně zapnutá, tak tohleto se vynechává. Takže záleží, jaký čip si zákazník objedná, jestli se zapínáním či vypínáním, anebo permanentně zapnutý. Toť vše k instalaci čipu Powertrain od SRAMu. Čip funguje, je vyzkoušený, bohužel, jak jsme zmiňovali ve videu, nelze používat čip, pokud mám napárované automatické řazení. Vždy musí být vyřazeno z toho systému. Takže je to něco za něco, je už na každém jestli mu čip dává smysl, nedává smysl. Čip je vyzkoušený, schválně jsme k tomu vzali kolo, které jezdí, na kterém se čip testoval. Takže přejeme hodně zábavy a hlavně bezpečně.